Hello, hi Radka, hi Ahoj. everyone. Ahoj, Roko. Ahoj všichni. Zdravíme. So we have a topic today for expectations about business. Dneska máme téma očekávání v biznise nebo očekávání o biznisu, o podnikání. You know, it's a fun topic, of course, because no one has expectations about their business, right? Je to velmi zábavné téma, protože určitě nikdo nemá očekávání o svém biznisu nebo od svého biznisu, o tomto tématu. And you know, I also had a business, and of course, I didn't have expectations, none. A víte, taky jsem měl biznis nebo mám biznis a samozřejmě, že jsem neměl očekávání. Like I already knew access. I had an access business, and for 3 years it was failing. Failing? Failing, not making money. It was making loss. Okay. Takže vlastně měl jsem akces a měl jsem vlastně biznis, akcesový biznis nebo access consciousness a 3 roky vlastně to bylo jako ztrátový, nevydělávalo to. If you didn't know, I was a financial analyst, so I had plenty of points of view about business. A pokud to nevíte, tak já jsem byl finanční analista a měl jsem obrovské množství úhlů pohledu o biznisu. And obviously, when I was following my points of view, my business was making a loss. A obvykle, když jsem následoval své úhly pohledu, tak můj biznis dělal ztráty. It was, my points of view and other people's points of view about what is success and how things should go. Takže byly to moje úhly pohledu někoho jiného, jak vlastně jako biznis má vypadat a co všechno se tam má jako dít. And then, finally, I was making a choice to create something really different and big. A pak konečně jsem udělal tu volbu udělat něco úplně jiného a opravdu velkého. And suddenly, tools that we learn in Access started to show up. Like it started to become visible to me. Like, oh, this is something I can choose. A vlastně okamžitě, jakmile jsem udělal tu volbu, tak se mi začaly ukazovat ty nástroje, Access Consciousness, vlastně, který to začaly tvořit. And I started to ask questions. Takže začal jsem pokládat otázky. And the funny thing is that within 2 months I was able to turn it around and make it profitable. Didn't understand the first part of this sentence. Within 2 months I was able to turn it around and make it profitable. A v průběhu, vlastně jako během 2 měsíců jsem byl schopen to jakoby otočit a začít vlastně profitovat, vydělávat. Not to mention that the first thing that happened when I made this choice, that at the company where I was working, they did a restructuring and they sort of like let me go. Takže první věc, která se stala, když jsem vlastně začal dělat ty volby a začal používat nástroje, tak vlastně se stalo to, že ta firma, u které jsem pracoval, tak začala dělat restrukturalizaci a vlastně mě vyhodili, uvolnili. And I was so frightened, like, how will I have more money? I was just asking for that, and it's not happening this way. A teď jsem byl z toho úplně usmažený, protože jsem si říkal, tyjo, jak já udělám ty peníze, jako požádal jsem o víc peněz, ale tohle jsem nečekal. And it took me like 2 months to start to use the tools. I was taking the tools from the foundation manual.
A trvalo mi asi 2 měsíce, než jsem začal používat ty nástroje. A používal jsem nástroje z manuálu Foundation. And I managed to generate the same amount of, income that I had before at that workplace. A vlastně jsem jakoby si zařídil, že jsem během po těch 2 měsících měl stejný příjem, vlastně jako jsem měl předtím u té firmy. I really had to like let go of all my points of view and expectations and start it from scratch. A skutečně jsem musel vlastně dát pryč všechny své úhly pohledu a očekávání. A vlastně změnit to. So hope now it's clear that functioning from points of view and expectations is really not the best choice. Takže, aby bylo jasno, fungování z úhlu pohledu a z různého očekávání opravdu není ta nejlepší volba. And actually, we are going to have Acoustic Energy Pool series starting next Monday about business and profit. A momentálně, právě aktuálně, budeme mít od pondělka akustické energetické tahy na téma právě profit v biznisu. So, what contribution it can be to you? Like, what tools can show up that will open your space even further? Takže vlastně, jaké možnosti pro vás tyto tahy mohou otevřít, které vám mohou přinést, jaké prostory to pro vás může do budoucna otevřít? So. Would you like to have actually fun, ease, and joy with your business? Takže měli byste rádi zábavu, lehkost, radost se svým biznesem? And create a change, like really have that lifestyle that you desire. A vytvořit změnu a skutečně mít takový životní styl, který si přejete. So join us next Monday and find out more. Takže se k nám připojte od pondělí a nalezněte více. And build a successful and profitable business. A mějte úspěšný a ziskový, profitabilní biznis podnikání. Thank you. Looking forward to meet everyone. Díky. Díky a těšíme se na setkání se všemi, kdo se budou chtít účastnit. Já tady pod to video přidám link, kde se můžete registrovat. A jenom prakticky řeknu, je to na 6 dnů, takže je to 6 zoomů, asi půlhodinových, a cena je jenom 44 euro. Thank you. Díky a ahoj, mějte se Děkuji. krásně. Ahoj. Ahoj. Bye bye.